Ahoj, ahoj, tak zase jednou z kina a dneska je to z thrilleru Lék na život. Na tenhle ten film jsem se docela těšil, protože ho točil můj oblíbený Gor Verbinski. Doufal jsem, že si tam spravím chuť po těch nepříliš povedených kruhách, které navázaly na ten jeho starší, už dneska v podstatě legendární film. Ale nakonec to bohužel dopadlo tak nějak napůl. Musí se nechat, že ten film naprosto perfektně vypadá. Je zasazený do takového lázeňského letoviska, někde hluboko v Alpách. Je tam starodávná architektura, Verbinski ji perfektně využívá. Kreslí tam takovou zajímavou, tajuplnou atmosféru. Když tam Dane DeHaan přijíždí, aby odsud odvezl jednoho důležitého korporátního šéfa, který se sem odjel léčit. Ze začátku společně s ním tak bloudíme křivolkejma chodbama toho ústavu. Všude jsou takový oblaka páry z různých parních terapií, které se tam konají. Vidíme tam různé další ty léčebné kůry. Opravdu se hodně vypráví obrazem. Pak se ale ten film tak nějak jakoby zadrhnul někdy v půlce, najednou tohleto postupné odhalování těch dalších a dalších tajemství, nebo no, co spíš odhalování, takový náznaky vizuální, tak tohleto někdy v půlce filmu bohužel pomine. Pak si najednou postavy začnou vykládat o těch situacích, začne se odhalovat taková dávná historie a ten film se podle mě zadrhne. Tempo naprosto ztratí na jakýkoliv prostě pravidelnosti, na jakýmkoliv rytmu. Ten film už nejde dopředu tak, jak by chtěl, tak, jak by potřeboval. Skoro kdyby autoři měli dost materiálu na nějakou minisérii a snažili se to všecko napěchovat do jednoho celovečerního filmu. Má to 2:20, což je strašně moc. Ten film to podle mě vůbec neunese. A k konci se to ještě navíc překlopí v takovou úplně kempovou záležitost, kdy najednou je ten ústav plný skoro až takových padouchů z béčkových hororů, nebo jak to říct, nechci zase prozrazovat až příliš. Prostě ta tajemná atmosféra z toho začátku se v tom závěru změní v něco naprosto jiného. A to už je zase docela zábavný, jenom si nejsem jistý, jak moc to jde dohromady s tou první tajuplnou polovinou, která je tak krásně malovaná takovou prostě poetickou kamerou, zajímavou hudbou a k tomu ten ukecaný prostředek. Jestli máte rádi Verbinskýho nebo Dana DeHaana, tak tomhle tomu filmu určitě dejte šanci minimálně za nějaký ty vizuální nápady. Ten film asi stojí, ale není to úplně pro každýho a pokud nejste zarytý fanoušci thrillerů, tak možná zvažte, jestli třeba nejít ještě jednou na Rozpolcenýho nebo si nepočkat na nějakou ještě větší, výraznější, povedenější pecku, která by se dala doporučit už opravdu každému. Tak jo, to je ode mě v tuhle chvíli všechno. Sdílejte nás, lajkujte nás a zůstaňte na příjmu. Určitě přijdou ještě nějaký opravdu dobrý filmy. Čau.